Dobrý den, jmenuji se Daniel Kotula, jsem realitní makléř společnosti Remax. Rád bych vám představil byt 2+KK v Čelákovicích. Pojďme se na něj společně podívat. Perfektní investiční nebo startovací byt 2+KK o velikosti 71 metrů čtverečních s balkonem po kompletní rekonstrukci v prvním patře domu na náměstí 5. května v Čelákovicích. Byt má perfektní dispozice. Při vstupu do bytu je prostorná předsíň, ze které je přístup do obývacího pokoje s kuchyňskou linkou a balkonem. Byt dále pokračuje do předsíně schodem do ložnice s balkonem, velké koupelny a samostatné toalety. V bytě je ústřední vytápění a ohřev vody. V domě je k dispozici recepce a bezpečnostní služba 24 hodin. V docházkové vzdálenosti je veškerá občanská vybavenost. Jezero mezi mosty, řeka Labe. Do Prahy to je 20 minut vlakem z nedalekého nádraží nebo 10 minut autem po D11. Využijte nabídku bydlení v centru menšího města s perfektní občanskou vybaveností a dobrou dostupností do Prahy. Pro více informací nebo prohlídku mě neváhejte kontaktovat.